průběhu letních prázdnin bude ve městě probíhat hned několik investičních akcí. 1. července budou zahájeny stavební práce v ulici Hybešova. Miničky se tak konečně dočkají nového chodníku a veřejného osvětlení. Vzhledem k tomu, že v této lokalitě je velká výstavba jak rodinných domů, tak i bytových jednotek, tak jsme se po dlouhé době dostali k tomu, teda, že zde vybudeme chodník. Čekali jsme na dotaci jsme obdrželi, takže je zpracována projektová dokumentace. Je tady poměrně velká doprava vlastně, jo, takže to bude, si myslím, že bezpečný. Chodí tady dost maminek s kočárkama, takže z toho důvodu teda by tady ten chodník měl vzniknout. Chodník široký 1,80 m povede od zadního vjezdu bývalého areálu Barev a laků až k ulici Krátká. Dál od této ulice se nachází již současný chodník. Ten ale rekonstruován nebude, jelikož vede po soukromém pozemku, kde dodnes nejsou dořešeny majetkoprávní vztahy. Máme studii na celý chodník, ale tím, že ta polovina v podstatě chodníku vede po tom soukromém pozemku, tak jsme do toho nešli a chtěli jsme to vybudovat celý. Jo? Nakonec teda jsme se dohodli, že asi nemá cenu čekat, protože ty dědicové po té paní, která zemřela někdy v roce 1910 nebo 15, se k tomu staví dost jakoby laxně a ty dědické řízení neobnovují, tak jsme se dohodli, že uděláme aspoň část toho chodníku, teda, která vede už po našich pozemcích. Chodník bude končit u vjezdu do Barev a laků. Tam potom tedy vznikne takové zase hluché místo. Jak tam budou moci teda občané dále pokračovat na chodník a v cestě? Bohužel tam je hluché místo, protože tam není místo pro vybudování chodníku. Jestli si všichni uvědomují, tak podél autoopravny je úzký chodníček, ale dál se dostáváme do svahu. Ta ulice tam ujíždí, je to teda krajská ulice, takže kraj si pravděpodobně bude něco dělat. A nám policie teda neodsouhlasila v tomhle místě přechod, protože zase do té zatáčky není vidět. Takže jsme museli chodník ukončit tady. Počítáme s tím, nebo máme takový předběžný souhlas vlastníka areálu bývalých Barev a laků, že odevře ten průjezd skrz závod, nebo přes závod, a tím pádem by teda chodník vedl tam tudy. Realizační cena nového chodníku je zhruba 6 milionů korun a jeho výstavba by měla trvat do konce října. Protože nebudou zde žádné semafory, bude to jenom vždycky lokální zúžení v místě, kde teda se bude dělat, bude teda zúžení. Takže u toho zúžení bude potřeba, aby teda motoristé dávali pozor a dávali přednost vždycky proti jedoucím autům a aby nedošlo k nějakým zbytečným haváriím. Další investiční akcí podpořenou dotací je oprava stávajícího chodníku a vybudování řádného osvětlení a bezpečného zábradlí v ulici Poděbradova vedoucí podél železniční tratě. Tím investice města do rekonstrukcí pozemních komunikací a cest pro pěší zdaleka nekončí. Další akcí, která se začne od 1. července dělat, je výstavba 70 parkovacích míst v ulici Dobrovského. Parkovací místa a s tím i přeložka chodníku budou začínat hned za kruhovým objezdem a budou končit před bývalým areálem firmy Potrubí. Realizace potrvá taktéž do 31. října za cenu necelých 5 milionů korun. Vytvoří se kolmá parkovací místa, za nimiž směrem k trati povede nově zprovozněný chodník. Součástí této akce je také vybudování veřejného osvětlení a kamerového systému. A oplocení směrem k trati, aby teda to nebylo nebezpečné, že aby někdo teda se nevydal směrem do kolejiště, protože se počítá s tím, že tady zase dráhy z toho budou dělat rychlodráhu, takže ty vlaky tady asi budou jezdit rychle. Po skončení již započaté rekonstrukce horkovodů v ulici Gagarinova v Lobečku dojde k dalšímu vybudování nových parkovacích míst, zrekonstruování silnice a chodníku včetně veřejného osvětlení. To celé za zhruba 6 milionů 300 tisíc korun. V rámci rekonstrukce horkovodů jsme se s firmou Sintos dohodli, teda, že v této ulici udělá přeložku toho horkovodu, protože jejich původní horkovod vede přes zahradu mateřské školky. Trošku nevýhodou je to, že jsme museli malinko zmenšit zahradu školky, ale v rámci akce zase jim provedeme nové oplocení, takže si myslím, že teda to bude určitě k dobru po všech stránkách. My máme akci teda vysoutěženou s termínem od 1.8. do konce října. Do té doby máme slib od firmy, která to provádí, že bude horkovod teda položen a upraven tak, aby my jsme mohli na něm teda pokračovat s výstavbou parkovacích míst.